Tak ahoj přátelé, já jdu pustit ještě YouTube, ale YouTube, Instagram, pouštím tady odpočet a za chviličku se tady sejdeme nad tématem, proč pes žere česnek, i když ho může zabít. Tak jo, jdeme na to. Prosím vás zase, napište mi, jestli mě vidíte, slyšíte, jestli všechny internety běhají tak, jak mají. Předem říkám, že je dost možný, že tady budu mít malýho dvounohýho handicapa, protože prostě se to nepodařilo zorganizovat tak, jak by si člověk přál. A malá je teď ve vaně, takže je možný, že dorazí za náma, ale to nevadí. My se jdeme, nebo já se jdu s váma popovídat na téma, proč pes žere česnek, i když po něm může umřít. Už svidím 2 očička, takže to vypadá, že nejspíš to všechno funguje tak, jak má. Zkuste mi napsat do komentáře, jestli už jste slyšeli o tom, že některé byliny, rostliny nebo jejich výtažky v nějakých koncentracích můžou zvířeti nějak ublížit. A než to dáte dokupy, než to napíšete, tak já se podívám, o čem přesně, nebo co jsem vám psala, že se budeme o tom bavit. Tak o tom, proč pes hraje vabank, tak si povíme, co to je. O tom, že není všechno jednoduchý tak, jak to vypadá, a o důvěře. Proč pes hraje vabank? Co to znamená? Asi už jste možná někdy slyšeli o tom, že zvířata mají nějakou schopnost, takovou kouzelnou schopnost, který se dá jinak říct 6., 7., 8., 9., 10. smysl nebo intuice, nebo se to dá vědecky vysvětlit, protože zvířata na rozdíl od většiny lidské populace mají takzvaný vomeronazální orgán, neboli Jakobsonův orgán, ale princip je takovej, že zvířata dokáží čichem, respektive pozor, zvířata, která mají čich, protože jsou i zvířata, které jsou takzvaný anosmáti a čich nemají, takže zvířata, které mají čich, tak jsou schopni svým čichem zjistit, jestli ona bylina, rostlina, mech, kapradí, houba, plíseň a můžu pokračovat, prostě nějaká přírodní ingredience nebo nějaký přírodní zdroj, tak jestli ho ke svému životu potřebujou nebo nepotřebujou. Hodně se dá spekulovat o tom, co to znamená, jestli potřebujou nebo nepotřebujou. Tohle to řeším se svými žáky v online kurzu Aromaterapie pro psy. To není úplně na nějaký formát živého vysílání, ale pojďme počítat s tou informací, že k životu tu danou látku z toho přírodního zdroje potřebují. Oni nevědí, jestli ta látka nebo ta věc, ta bylina, rostlina, tak jakou obsahuje chemickou látku. Oni nevědí, jestli je to thymol, aloniol, geraniol, prostě oni nevědí, jak to má chemický vzorec, oni nevědí, do jaké kategorie látek to patří, oni nevědí, proč, ale oni vědí, že to nějakým způsobem potřebují z nějakého důvodu. A já jsem se vás ptala a zkuste mi tedy napsat, proč si myslíte, že pes žere
česnek, i když ho může nějakým způsobem ohrozit, zabít, ublížit mu a podobně. Takže když to zvíře přijmeme ten fakt, že zvíře dokáže tedy přijít na to, jestli mu daná rostlina, bylina bude životu prospěšná nebo prospěšná ke změně stavu, ke zlepšení života. Tady bacha, úplně nechci a nemůžu říkat léčit, protože léčení patří pouze veterinářům. Léčení zvířat nepatří do rukou nikomu jinému ze zákona. Takže my nějakým způsobem pouze, nebo já nějakým způsobem pouze zprostředkovávám v mém případě esenciální oleje, které tomu zvířeti pomůžou ke změně jeho zdravotního stavu. A když tedy přijmeme fakt, že to zvíře toho je schopný rozlišit, poznat tu bylinu, tak můžeme říct nebo začít polemizovat o tom, proč jsou některé rostliny, byliny, zdroje z rostlinné říše, proč jsou pro zvíře bezpečný a proč jsou pro zvíře nebezpečný a proč je to zvíře je schopný sníst a v jaké dávce, i když obsahuje látky, které jsou pro něj nebezpečné. Krásným příkladem je tedy česnek. Proto jsem ho vybrala, proto jsem ho uvedla už v popisku. Česnek obsahuje silice, nějaké tekutiny, když to nazvu, které, když pozře pes v nějakém množství a v nějakém zdravotním stavu a v nějakém habitu, v nějaké konstituci a habitu, tak ho může ten česnek ohrozit na životě, ohrozit ho na zdraví. Je to z toho důvodu, že ať už ty látky z toho česneku, ty siličnatý látky, protože česnek je siličnatý, tak ta hlíza, ta má tu šťávičku, tak to je ono, tak ty látky chemický, protože ta příroda, ten česnek, ta bylina je chemie, tak dokážou zatížit zdraví zvířete natolik, že některé skupiny psů za některých podmínek dokáže přímo ohrozit na životě či způsobit nějaké orgánové selhání, při nejhorším i smrt. Já se přiznám, že u zdravého zvířete jsem ještě nezaznamenala a neslyšela o tom, že by po zření česneku to zvíře zabilo. Jakože opravdu usmrtilo. To, že dojde k nějakému zatížení jeho orgánů, primárně tedy ledvin a jater, ale ty ledviny jsou u toho česneku náchylnější, tak to ano, protože to zvíře musí nějakým způsobem tu bylinu, rostlinu, česnek vyčistit ze svého těla, když to přijme. Ano, chybí mu nějaké enzymy na zpracovávání, ano, může mít nějaké jako reakce, to bez pochyb, to nepopírám, ale opravdu u zdravého jedince, jak klinicky, tak biochemicky a fyziologicky, prostě u zdravého jedince jsem se s tím zatím nepotkala. Což je na jednu stranu pozitivní, na druhou stranu, proč teda se říká, že česnek může toho psa nějakým způsobem jako zabít a zlikvidovat. Já osobně věřím v to, že je to, nebo moje hypotéza je taková, že dojde k zatížení ledvin, to znamená k vymetabolizování buď to sekundárních nebo primárních metabolitů z toho česneku
vyčištěním, vyplavením z ledvin. Ledvinami do močí, z primární moči, sekundární moči a ven. A podle mě je problém v tom, že mnoho zvířat má v nějaké úrovni už poškozené ledviny a není to ještě diagnostikovaný. A v tu chvíli může vzniknout problém a může dojít k vážné újmě na zdraví toho zvířete. Protože v okamžiku, kdy to zvíře má sníženou funkci ledvin nějakým způsobem, zase těch možností je strašně moc, od toho, že dostatečně nefiltrujou, protože netvoří moč, protože je tam nějaké onemocnění, například kardiologický, protože ty ledviny a srdíčko spolu poměrně úzce souvisí. Takže těch důvodů je strašně moc, o tom nechci vůbec polemizovat a rozebírat to. Chci jenom pracovat s faktem, že v aktuální populaci psů si myslím, že existuje mnoho jedinců, kteří mají ještě nezachycený a nediagnostikovaný nějaké onemocnění ledvin. Proč si to myslím? Protože ledviny jsou párový orgán a když byste svýmu psovi zdravýmu vyndali jednu ledvinu a měli jenom jednu ledvinu a udělali mu krevní profil, tak z největší pravděpodobností nenajdete žádnou změnu v tom krevním profilu. Protože ty ledviny dokážou, pokud jsou zdraví, převzít plně funkci jedna za druhou, nebo respektive je to dostačující. A ty přístroje, ta věda a praxe tak, jak je teď v dnešní den v tuto situaci, tak ty přístroje nejsou tak citlivý, aby zachytili všechny stupně, úrovně nějakého snížení funkce těch ledvin. A to je ten základní problém. Když jsem byla ve veterinární ordinaci, což už teda je nějaký ten pátek, ta věda šla dopředu a modernizace, takže rozhodně ty informace nejsou úplně jako čerství, tak se vždycky říkalo, že v krvi nebo v krevním biochemickém a hematologickém rozboru se nalezne poškození ledvin v úrovni 85% a výš. Takže v okamžiku, kdy má pes na 86% nefunkční ledviny, tak až pak teprve se najdou nějaké výsledky v krvi. Říkám, že ty informace nejsou úplně aktuální, protože vím, že do té doby nebo od té doby vznikly nějaké nové parametry, nové markery, které se měřejí z moči. Jsou to nějaké poměry, protože i ta moč, ty vlastnosti, fyzikálně chemické vlastnosti moči dokáží detekovat nějakou sníženou funkci ledvin. Jo, takže já nevím, kolik to číslo je teďko, jestli je to 65 nebo 85%, ale před těma, dejme tomu, 12-15 lety, tak se tradovalo, že ledviny musí být poškozený na víc jak 85%, aby mohlo dojít k záchytu té dysfunkce těch ledvin. A to vůbec nepovídám o tom, jaký třeba je klinický stav toho zvířete. Protože tady je to už úplně variabilní a úplně různorodý. Některé zvířata jsou téměř před úmrtím na selhání ledvin, ale klinicky jsou úplně v pohodě, že byste na nich vůbec nic nepoznali. Nečůrá víc, nepije víc, nemá žádný neuropříznaky, absolutně prostě v pohodě. Takže pokud budu pracovat s faktem, že zatím nevím o tom, že by bylo zaznamenaný přímý úmrtí po příjmu česneku třeba zvířete u zdravého jedince, to, že záchyt onemocnění ledvin
je poměrně, když to řeknu, náročný, protože ta míra poškození musí být už poměrně vysoká. A to, že zvíře má schopnost se, a nazvu to samoléčit, to znamená poznat, jakou bylinu k životu anebo ke změně svého zdravotního stavu aktuálně potřebuje. A pokud začnu důvěřovat tady tomu procesu, tomu, že to zvíře tuhle dovednost má na základě nějakých svých fyziologicko-anatomických prostorů, tak je tady to, že by jako nemělo dojít k nějakému poškození zdraví. Ale to neznamená, že k němu nemůže dojít. Říkám, nemělo by dojít. A teď už se dostávám k té podstatě, co to znamená, že zvíře hraje vabank, nebo že zvíře jde do toho risku zatížení svého organismu například tím česnekem. Tak z pohledu aromaterapie, potažmo zoofarmakognozie, ale na to bude jiný stream, na to bude jiný vysílání, jaký je rozdíl mezi aromaterapií a zoofarmakognozí, to už je naplánovaný někde na únor, protože ten rozdíl je podstatný, ale na první pohled není vidět, ale to sem dneska nepatří. Tak z pohledu aromaterapie, protože existuje esenciální olej česneku, ve zvířecí aromaterapii se využívá poměrně hojně a u různých živočišných druhů, tak, nebo respektive princip zoofarmakognozie jej používá, nebo metoda zoofarmakognozie jej používá. Já osobně esenciální olej česneku používám jenom jako diagnostický. A tak existuje nějaký soubor problémů, při kterých si, nebo zdravotních obtíží, při kterých si pes ten česnek dobrovolně vybírá a dobrovolně ho i pojídá nebo olizuje a podobně. Ony vlastnosti česneku jsou z oblasti parazitologie, a ať už vnější nebo vnitřní, a ať už parazitologie jako broučků, jako červíků, tak parazitologie bakteriální, jo? Nějaký bakteriální infekce. Zároveň je to oblast například cizího tělesa v trávicím traktu a zároveň je tam mimo jiné i onemocnění ledvin. Ale to z mýho pohledu, nebo urogenitálního systému, takhle, ne ledvin jako takových, ale urogenitálního systému. Já osobně si myslím, že ten urogenitální systém tam je mimo jiné z důvodu nebo z pohledu homeopatického nebo principu homeopatického, že vlastně můžeme léčit jedem, akorát záleží na tom, v jaké dávce, když to řeknu úplně natvrdo. Takže já osobně třeba tady ty oblasti se moc nevěnuju, protože toho myslím jako oblasti u použití česneku pro léčení, respektive změnu stavu. Pro mě je česnek opravdu jenom diagnostický nástroj a nechci to tady rozebírat, ten urogenitální systém, ale vím, že se tam zařazuje. Já bych se spíš pověnovala tomu častějšímu důvodu výběru česneku a nebo zájmu o pojídání česneku, a to je právě nějaký ten pohled parazitární, parazitologický. Ať už tedy paraziti ve smyslu žíželky a broučci, ať už na zvířeti nebo vevnitř zvířeti, někde v těle, tak parazitismus, když to řeknu, na úrovni bakterií, to znamená, že někde buď to vevnitř v těle zvířete, nebo na povrchu zvířete jsou bakterie,
který to zvíře považuje za ohrožující. Protože i toho parazita považuje za ohrožující. Když vemu to, že má třeba nějakýho parazita v zažívacím traktu. Tak, teďko zase trošičku odbočím, protože my se na to musíme podívat trošku komplexnějc. Půjdu-li do té rovině těch bakteriálních, a nazveme to nějakých jako infekcí, ale oni to nejsou infekce, ale parazitózy, dejme tomu, i když ten pojem taky není úplně přesný, ale pojďme tomu tak říkat, tak musíme jít do myšlenky nebo do faktu, že každý živý organismus má několik mikrobiomů. Pes má mikrobiom střevní, mikrobiom kožní, mikrobiom ušní, mikrobiom ústní a můžu pokračovat. Každý tento mikrobiom, to znamená soubor bakterií, které jsou typické, zdravé, v pořádku pro nějakou tu danou oblast toho zvířecího těla, tak každý ten mikrobiom má velice specifické složení. Ať už to, jaké bakterie obsahuje, anebo v jakém poměru a v jakém množství je obsahuje. A půjdu už trošičku přesněji, abyste si to dovedli představit, tak půjdeme například ke kožnímu mikrobiomu, který mnoho majitelů trápí poměrně hodně, tak mít vyrovnaný kožní mikrobiom pro psa je něco, co je, obecně každý ten mikrobiom je spojený s imunitním systémem, ale ten kožní mikrobiom je poměrně hodně často rozhozený, není v pořádku. A je to z toho důvodu, že kůže je největší orgán těla, ale zároveň je to první bariéra nějakého kontaktu s vnějším okolím. Nepočítám-li vstupní otvory, jako jsou uši, tlama, nos, zadek a genitál. Tak ta kůže je poměrně hodně zatěžovaná z hlediska toho mikrobiálního světa. A zároveň u psů se poměrně hodně somatických nebo psychosomatických obtíží projevuje právě na kůži. A v okamžiku, kdy má pes rozhozený ten například kožní mikrobiom, tak dochází k tomu, že některé bakterie tam má ve vyšším poměru a některé v nižším poměru, anebo tam některé bakterie nemá vůbec, anebo tam některé má navíc. A v okamžiku, nebo v tuto chvíli, ten pejsek bude chtít ten česnek, on si ho vybere, buď toho bude chtít pojídat, když vám ho najde v kuchyni, nebo mě si vybere nosem ten esenciální olej česneku. Právě proto, aby odstranil ty špatné bakterie, ty bakterie, které on tam nepotřebuje. Ale jak už vám asi dochází, jak už vás asi napadá, tak to, že sní česnek, vůbec neukazuje na to, který ten mikrobiom má rozhozený, vůbec neukazuje na to, jestli je to problém mikrobiomu, nebo je to například nějaký parazitární jako broučkový problém. A už vůbec neukazuje na to, jestli to náhodou není problém cizího tělesa v zažívacím traktu, a nebo teda ještě tedy ten urogenitální systém. Takže to, že ten pes jí česnek, nebo chce jíst česnek, z toho diagnostického hlediska je jenom jako nějaká třetina té odpovědi, té informace. Je k tomu ještě potřeba dalších a dalších zkoumání a hledání, aby jsme našli ten důvod. A mnohokrát ho vůbec nenajdeme. Prostě nevíme ten důvod, proč pejsek ten česnek chce. Protože nejsme schopni udělat analýzu celého jeho těla z mikrobiologického hlediska a zjistit prostě úplně všechno. Není to možné, nejde to. My můžeme udělat nějaké hypotézy, anebo udělat navrhnout nějaká opatření,
nějaký soubor věcí, který změní jeho žití, který ho nějakým způsobem jako změní a můžeme časem zpětně vyhodnotit, zabralo to, nezabralo to, anebo taky vůbec nemusíme najít, co z toho zabralo, ale zjistíme, že něco pomohlo. A teď, když se přesunu do té oblasti těch parazitů, zvířátek, breberech, v tom pojetí, v jakým je známe, to znamená nějaký škrkavky, nějaký džardie, tasemnice, to všechny ty 3 jmenované jsou paraziti střevní, takže, nebo gastrointestinálního traktu, zažívacího traktu, tak tam už my vůbec nevidíme. A v tu chvíli, kdy ten pejsek tam má tyhle jako brebery nějaký v sobě, tak má na výběr, jak se s tím poradí. Má na výběr, co s tím udělá. Jestli teda bude pojídat česnek úplně v nějakém jako ohromném množství, nebo mě bude tady pomalu volizovat a chtít vypít lahvičku esenciálního oleje česneku, což je tady velký riziko, že mu opravdu ty ledviny i tomu zdravému jedinci zatížíme, ale on v tu chvíli, kdy ho chce, tak vlastně už by neměl být zdravý, že jo? Ve smyslu toho parazita, protože v okamžiku, kdy ten pes má v sobě toho parazita, tak i ten parazit na něm nějakým způsobem parazituje a nějakým způsobem mění jeho zdravotní stav. Takže otázka je takové zvíře zdravé nebo není zdravé? Nevíme. Protože ten parazit má sám nějaký svůj metabolismus, ten parazit, když to řeknu lidově, má nějaký hovínka a nějaký čurání a nějaký látky za sebe ten parazit vyndává ven do organismu toho zvířete a to zvíře pak musí jít a musí tyhle odpadní látky toho parazita musí vyčistit ze svého těla. Zatěžuje mu to ledviny a játra, nezatěžuje mu to ledviny a játra, asi nějakým způsobem zatěžuje, že jo. A takže ten pes, který je hostitel a má v sobě nějakou kolonii parazitů, se dostane k česneku. A on ví, zůstaňme u toho, on ví, že ten česnek mu pomůže se těch parazitů zbavit. Protože ten česnek ohrozí nebo zatíží nebo zlikviduje ty parazity. A nebo natolik změní to hostitelský pole, ten česnek, to znamená, pes sežere česnek, zatíží sám sebe nebo změní svoje metabolické dráhy, když to řeknu úplně laicky, zkusme nad tím přemýšlet, takže začne smrdět česnekem, tudíž začne být nehostinné prostředí a ten parazit se radši vydá odejít pryč a čekat, až ho sežere v hovínku vykakaném nějaký jiný hostitel, který nebude tím česnekem smrdět. Když to řeknu úplně jako zjednodušeně. Takže pes dojde do toho, co chtěl. Zbaví se svého parazita, přestane být hostitelem a může začít svoji vlastní regeneraci, A teď je na něm, jak moc, nebo teď je to na tom, jak moc on měl poškozený orgány nebo zatížený orgány, v jakém žije prostředí, jaký má prostor pro to se regenerovat a uzdravit, jestli už byl za hranicí zlomu předtím, než byl napadený těma parazitama, to znamená, nebo za hranicí návratu, jestli už byl sám natolik nemocnej, že nedokáže se zregenerovat do stavu zdravého psa a jestli ten vyšší příjem toho česneku nespůsobí to, že dojde k nějakému závažnému poškození jeho zdraví, ale už nikdo nikdy nezjistí, jestli je to
česnekem, tím, že už měl předtím poškozený zdraví, tím, že měl nějakého parazita, tím, že neměl podmínky k regeneraci a mnoho dalšího. Takže to, že hraje vabank, vlastně znamená to, že to zvíře se musí rozhodnout, jestli bude žít s parazitem a umře na přítomnost parazita, protože ten parazit v něm se bude množit a bude růst a vlastně bude vysávat svého hostitele a až to dojde do hranice, že ten hostitel zemře, tak se parazit přestěhuje na jiného hostitele, tak to prostě funguje. Takže jestli teda zemře z důvodu přítomnosti parazitů, nebo jestli ohrozí svoje zdraví tím, že sežere strašný kvantum česneku, když to řeknu takhle. Tomu psovi je to jedno, protože ve výsledku on buď to zemře na jedno nebo na druhý, anebo přežije s jedním nebo bez druhýho. A to je to, proč to zvíře hraje vabank. To je to, proč někteří lidé zcela důvěřují tomu zvířeti a tomu procesu a problém to zvíře nechat sníst a nebo olízat, nebo na sebe napatlat velké množství, a teď to řeknu, esenciálního oleje, přírodního zdroje, byliny, rostliny, to je jedno, co si tam dosadíte, které mají nějaký, když to řeknu, jako toxický účinek. Protože ještě záleží na tom, v jaký je to dávce. A tímhleckým jsem ten kruh tak jako uzavřela v to odrážku v toho popisu dnešního živého vysílání, že to není tak jednoduché, jak to vypadá. A rozhodně je potřeba nepodléhat nějakým jako výkřikům pes umřel, protože snědl česnek, ale je dobrý se nad těma věcma trošičku zamyslet, doptat se a zjistit. A ono pak, když v tom začnete trošku hloubat, tak zjistíte, že ten majitel, co tohle tvrdí, vůbec netuší, v jakém zdravotním stavu ten jeho pejsek je. Vůbec netuší, jestli tam nějaké onemocnění je nebo není. A teď je otázka, jestli je tohle všechno správný nebo dobrý. To nechávám na každém z vás. Závěr nebo nějaký jako rezumé, jestli nechat psa jíst česnek, na to se musíte každý odpovědět sám. Jo? Já s tím jako v principu asi nemám problém, ale záleží na množství a na zdravotním stavu zvířete a na tom, jestli hají česnek, anebo pojďme zjistit, proč jí ten česnek. Pojďme zjistit, jak jako se mu daří. Protože česnek je zároveň docela dobrý imunomodulant. Takže psi, kteří jsou v nějakém jako chronickém stresu, tak potřebují ten imunitní systém trošičku, jak to říct, vyladit. A jelikož třeba nemají nic jiného po ruce, tak šahnou po tom česneku. A tady jsme v dalším limitu, protože pes může pracovat jenom s těmi zdroji, který má po ruce, který má v možnosti s nima pracovat. Takže proto možná ty psy žerou ty cibule a česneky a my se chytáme za hlavu, jak je to pro ně toxický a podobně. Protože ten pes, kdyby měl možnost, tak to bude řešit jinak, tu svoji situaci. Ale on tu možnost nemá. On má možnost jenom ty cibule a toho česneku. Tak, jak jste na tom? Vy, pes, česnek. Komu z vás pojídá pes česnek? Jak se k tomu tématu stavíte? Máte nějakou zkušenost?
Četli jste nějaký článek nebo viděli nějaký rozhovor nebo nějaký podcast nebo něco na téma intoxikace rostlinnými zdroji česnekem, protože to nemáme jenom česnek, tam jako patří celá plejáda rostlin, který máme ve svém poli, tady našem středoevropském, a nebo i jinak z jiných oblastí. Tak, já se podívám, jestli jsou někde nějaký komentáře. Napadá mě, pokud byste víc chtěli se dozvědět o těch principech a o základech nějaké práce zvířete, psa s esenciálními oleji, tak určitě můžu doporučit online kurz aromaterapie pro psy, respektive základy aromaterapie pro psy. Je to online, protože se jedná o teoretický rámec a já nemohu udělat praxi bez znalosti toho teoretického rámce. A je to online, takže ten kurz je v Dogressu, takže si k němu můžete kdykoliv přijít, kdykoliv si ty videa poslechnout, přečíst článek, pročíst odkaz a podobně. Máte na to půl roku, bude tam přístup na půl roku a ve finále absolvujete, když budete chtít závěrečný výstupní testovací pohovor, kde se spolu můžeme o tom, kde se spolu o těch tématech bavíme. A pak obdržíte teda ode mě certifikát o absolvování. Ten kurz má rozsah nějakých, myslím, že 12 hodin videí, 50 stránek skript a asi 30 externích odkazů, takže je poměrně hodně rozsáhlej. A pro absolventy, kteří prošli tedy výstupním pohovorem, tak je podpůrná skupina na Facebooku, kde se sdružujeme a bavíme se o kazuistikách a jednou za čas se vypíšu nějakou praktickou část, ale na to se prostě musíme s těma psama scházet, aby jsme se to mohli navzájem učit a pozorovat. Takže proč pes hraje vabank, když požírá česnek, cibuli či jiné přírodní zdroje, které obsahují toxické nebo zatěžující látky, tak je to proto, že si tím potřebuje vyřešit nějaký svůj problém a to zvíře, aby přežilo, tak vždycky udělá všechno proto, aby dostalo možnost si ulevit. Protože ono neví, že ho můžeme vzít k veterináři a dát nějakou tabletku. To zvíře je geneticky, biologicky naprogramovaný k tomu, aby si samo dokázalo vyřešit svůj problém. Bez nás. Ono nás vlastně jako nepotřebuje. Ono potřebuje jenom ty zdroje. A bude hrát vabank, protože buď to umře na přítomnost parazita, takže s parazitem, anebo umře na zatížení organismu, když se toho parazita zbavoval. Ale v okamžiku, kdy to zvíře prostě je ve stavu, kdy zemře, tak je mu jedno, jestli na A nebo na B. On to prostě musí zkusit. Tak, dotaz, patří tedy do urogenitálního systému i ty ledviny. Můžeme říct, že u pejska, který česnek chce, může být problém právě i v ledvinách. Tak do urogenitálního systému patří ledviny, protože to je celé uskupení ledviny, vývody ledvin, močová trubice, nebo ledvinový svod do močového měchýře, močový měchýř, močová trubice, vývod močové trubice a pohlavní orgány.
to je celý ten komplex, který i třeba na školách se vyučuje společně, protože spolu dost úzce souvisí. Takže ano, ledviny patří do urogenitálního systému, proto to uro jako úres, moč, je to i z toho důvodu, že ledviny jsou takovou destilační kolonou těla zvířete a čistí krev, ze které vzniká tedy primární a posléze sekundární moč a sekundární moč je ta moč, kterou ten pejsek vyčůrá. Takže to je důvod, proč se to všechno řadí dohromady. Jestli může mít teda ten pejsek, který chce česnek, problém právě v ledvinách. Literatura uvádí, že ano. Já osobně na to nemám jasnou odpověď ve formátu ano, ne. Protože těch možností, proč ten pejsek ten česnek chce, je hrozně moc. A onemocnění ledvin je asi tak 10 diagnóz. Takže hypoteticky ano, prakticky nemám sebe menší tušení. Potřebovala bych u toho pejska, když to řeknu, vyzkoušet, nabídnout mu další třeba esenciální oleje nebo byliny, další zdroje s různým chemickým složením, který bude třeba víc zacílený právě na ty ledviny, ale ještě je tady problém ten, že já se můžu domnívat něco, já tomu zvířeti můžu nějakým způsobem třeba ulevit, ale vůbec nevíme a nedokážeme říct, jestli tam to onemocnění je a jestli je v takové úrovni, že to dokáže veterinární medicína zachytit nebo s tím něco udělat. Takže by bylo potřeba buď to další jako diagnostiky, víc si o tom popovídat a i se podívat na klinický stav toho zvířete. Tak. Lenka. Ahoj Katko, připojila jsem se až teď na konci, ale napadá mě ještě otázka používání CBD ze strany majitelů. Pokud to sem tedy patří, jaký máš názor na podávání CBD přípravku? Tyjo, Leni, to je náš samostatný stream, endokannabinoidy jako takový. Rozhodně, pokud bych na to měla jako v rychlosti odpovědět, tak za prvý je tady ohromný marketingový tlak a nadužívání CBD i na diagnózy, na které existuje jiný řešení. A k CBD třeba já se uchyluju až k jedné z posledních variant. Já ji neberu jako primární variantu řešení problémů. Je to právě z toho důvodu, že je to endokannabinoid, protože prostě působí širokospektrálně, když to řeknu takhle. Navíc ještě je tady problém s dávkováním, protože endokannabinoidní systém je unikátní pro každý zvíře, každého jedince a každý okamžik a nelze na to napasovat nějakou univerzální dávku. A spíš je to, že ty zvířata jsou poddávkovaný, protože je bezpečný napsat produktovou dávku nižší a snížit si riziko nežádoucích účinků nebo nefunkčnosti a zvýšit si jakoby riziko nefunkčnosti, ale jelikož je to endokannabinoid, tak tam ten účinek nejspíš bude, akorát ho majitel nemusí vidět. Takže a z hlediska té intoxikace nebo té zátěže toč sporný. Záleží na tom, jestli budeš používat nějaký produkt z CBD, a tam ho je většinou jako málo a já tam osobně nevidím problém toho užívání a intoxikace u toho čistého CBD, ale spíš problematiku jako špatný diagnostiky a špatný dávky, nebo špatný volby a špatný dávky. A pak se ještě můžeme bavit o konopí jako takovým, tudíž o full spektru, o přítomnosti THC.
ale tam už se pak bavíme o intoxikaci psychotropníma látkama. Takže to už je zase jako mimo naše pole teďko, ale v okamžiku, kdy ten pes potřebuje, tak si i to psychotropní THC dokáže jako vědomě dát. To, že je pak intoxikovaný a to, že to má nějaké jako negativní věci, tak to už je další věc. Stačí to takhle? Já ještě tadyhle Lenka. Myslela jsem si, v tom případě si háčkuju o téma na vysílání. Jo, děkuju, no, taky. Vím, že mě to čeká, no, to CBD. Tak, jestli jsou ještě nějaké další přírodní látky, jako je cibule a česnek. Hele, jsou, je jich poměrně hodně, ale já vám je neřeknu, protože za A připravuju na to e-book, to je jedna věc, a budu za něj chtít váš e-mail do databáze. A za druhý, ten bude tak jako, když se hecnu a když to bude všechno fungovat, tak možná do 3 měsíců. Bude to e-book právě jako nebezpečných esenciálních olejů a esenciálních olejů do rukou odborníka a různé kategorie. Ale já tady to téma pro nějaký takovouhle veřejnou komunikaci je jako hrozně ošemetný, jo? Protože já něco říkám, ale vy to můžete taky úplně jinak slyšet a úplně jinak vnímat. A je to spíš pro nějaký jako webinář interaktivní, kde se o tom budeme povídat, protože ten svět není tak černobílej, jak už si mohla možná, Dášo, dneska slyšet. Prostě já nejsem proti česneku, ale nebojuju za česnek. A tohleto je i v jiných oblastech, no. Tohleto je jako třeba i u jiných rostlin. Takže ano, existujou, dočkejte času, bude existovat nějaký soupis, bude existovat ode mě nějaký výstup, ale co se týče jako bylin, jako sušených bylin, tak pozor, já nejsem bylinkář a já nejsem ani potravní specialista, teda výživový specialista. Takže já to neumím z pohledu výživového specializace a z pohledu bylinkáře. Já jsem aromaterapeut. Mě zajímá siličnatá rostlina, mě zajímá způsob získání té silice z té siličnaté rostliny a chemické složení toho vzniklého esenciálního oleje nebo silice. Jo? A pak já se můžu pohnout dál, když vím, já nevím, z kořice, eugenol a cinnamaldehyd. Z kořice, koření, mletý, sypu, špalíčky, čuchám na nosvorku, dávám do svařáku, bla, bla, bla. To je bylinka, to je kořenářství a jakmile já to vydestiluju a získám z toho esenciální olej a vím, že v sobě obsahuje eugenol a cinnamaldehyd, vím, v jakých poměrech, je to všechno stanovený, vím, co to eugenol je, vím, jaký má vlastnosti, vím, co to znamená, vím, co je to cinnamaldehyd, vím, jak se chová, vím, že se kumuluje v játrech a bla, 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 bla a můžu s tím pracovat dál. Takže já jsem aromaterapeut a tohle je moje pole. Moje pole není bylinkářství, kořenářství, rostlinolékařství, protože ta rostlina jako celek má trošičku jiný vlivy nebo významy, než jenom část té rostliny v podobě toho esenciálního oleje. Jo? Takže jestli úplně chceš nějaký jako top zdroj nebo soupis nebo něco, tak se musíš ale podívat do výživové oblasti, do bylinkářství, rostlinolékařství, kořenířství, no prostě ke kořenářům a ke mně nebo k nám, k aromaterapeutům. A pak to všechno dát dohromady, kriticky se nad tím zamyslet, najít si, a ještě můžeš jít do čínské medicíny, do ajurvédy,
a podobných systémů, protože ty s kým zase pracují do homeopatie a vlastně do různých jako oblastí, protože třeba ten česnek se objeví jak v té homeopatii, tak se může objevit v té Číně, tak se může objevit v tom vyživářství a blabla a blabla a blabla. Tak, vím, že jsem odpověděla, takže vlk se nažral a koza zůstala celá. Tak, Lenka, teda Zuzka, že se těší na vysílání od CBD. Jo, vím, že mě čeká, ženu si ho tak jako před sebou. Vím, že je dost žádaný, že ho po mně chcete. Já se zatím držím zuby nehty, mě se do něj moc nechce, ale vím, že mě to čeká. Tak, máme posledních 10 minut. Slyším, že dítě ještě teda plave, dítě ještě žije v té vaně, což je dobrý. Na Instači žádný dotaz, nevadí, zase vám tam hodím záznam. A ještě se jdu podívat, jaký bude další živý vysílání a kdy. Protože, to mě napadlo. Hele, už jste v mojí facebookové skupině, kde teda je to jako nově vzniklá, jo, to se přiznám, protože prostě jsem musela dojít do stavu, kdy jsem chtěla založit facebookovou skupinu, tak už se tak stalo. Facebooková skupina je založená, jmenuje se Průvodce psů lomeno aromaterapie, smrt, no to je jedno. Prostě když si dáte Facebook /groups Průvodce psů, tak najdete tadyhle Průvodce psů, aromaterapie, vztah, smrt, Kateřina Michálková. Ráda vás tam uvidím, tak tam bude zítra živý vysílání na téma překračování vlastních hranic při výchově psa, nebo při soužití se psem, nějak takhle jsem to nazvala. To bude zítra v 11 dopoledne, ale bude tam záznam, takže na to je možný se pak podívat. To bude jenom pro skupinu facebookovou mojí Průvodce psů a ráda vás v ní uvidím. A další živý vysílání, takhle jako veřejný pro všechny, tak bude 29.1., což, jestli dobře koukám, je pondělí a bude na téma etický trest, obhajoba svědomí. Takže se budeme bavit o trestech, o našich vzorcích chování, o normálnosti a nenormálnosti. Dozvíte se, co jsou to, nebo co jsem pomenovala jako 3 rány ega, nebo 3 rány bolavého dítěte a budeme mluvit o těchto věcech. No a u sebe ve skupině vás ráda uvidím. Já přemýšlím, že ještě teda budu víc proaktivní, abyste ke mně dorazili do skupiny a naházím vám tady odkaz teďko do komentáře přímo do skupiny. A mně to tady zase prostě nefunguje, takže uvidíme, když tak ho tam dám, až skončíme. Takže ty, co koukají přes moji stránku Průvodce psů Katka životem lidským, tak ty už tam mají teďko odkaz na moji facebookovou skupinu. A ti, co se koukají přes můj facebookový profil, tak tam nevidím to živý vysílání, takže mají smolíka, takže to tam budu dávat, až skončím, protože prostě to občas nefunguje. Tak. Máme posledních, a na Instač to hodím taky, ale tam vám to asi k ničemu moc nebude. Tak, máme posledních pár minut, 7 minut. Dítě ještě zvládá s tatínkem vanu, už se tam čtvrtou hodinu. A je poslední možnost dotazů. Jestli vás ještě něco zajímá, jestli je nějaký téma pro živý vysílání, který by vás zajímalo, tak napište do komentáře, protože pro mě je hrozně důležitý vědět od vás, co chcete. Jo? Já mám nějaké představy, já mám nějaké myšlenky, co vám dát, ale já vůbec nevím, jestli vy to chcete. Takže mi koukejte napsat, co ode mě chcete poslouchat
A jinak v mojem dogresu jsou vypsaný témata živých vysílání na celý únor. Takže to tam visí, můžete se na ně mrknout a můžete se na ně už těšit. Stejně tak vás teď v únoru bude čekat trošku masírka na online kurz aromaterapie pro psy, kde vás ráda uvidím. A zhruba myslím si, že do 3 měsíců bych měla zvládnout teda e-book na téma bezpečných a nebezpečných esenciálních olejů pro psy. Tak, nikdo nic, nevadí, domluvil jsem, skončil jsem. Mějte se krásně, užívejte večera a s těma, kdo jsou ve skupině, zítra v 11. Páčko!